Starším žákům fotbalistů Rožnova se v úvodu sezóny nedaří. První zápas nového ročníku krajského přeboru prohráli v Uherském Hradišti s Béčkem Slovácka a nevedlo se jim ani v této domácí premiéře s Jiskrou Staré Město. První poločas byl ještě vyrovnaný. Domácí měli hned na začátku několik šancí. Nejprve se snažil mezi třemi obránci hostů probít koleček, ale neuspěl. Chvíli na to zatáhl Sigmund míč po levé straně. Na jeho centr si nabíhal Richter, jenže brankář hostů Bačák byl rychlejší. Na druhé straně rožnovský golman Krupa zlikvidoval několik nebezpečných útoků Jiskry. Odolával až do 17. minuty. Krátce předtím ještě chytil střelu hostů, ale při dalším nájezdu soupeř přečíslil domácí obranu a nejlepší střelec Starého Města Kosek poslal svůj tým do vedení. V závěru poločasu mohl vyrovnat Staněk. Šel sám na brankáře Bačáka, ale ten si z jeho přízemní střelou poradil. Po změně stran nezvládl Rožnov začátek druhé půle. Během 8 minut inkasoval 5 gólů. Kanonádu začal v 39. minutě kapitán hostů Tabara ukázkovým přímým kopem. Pak se znovu prosadil Kosek a po něm další, takže ve 46. minutě prohrával Rožnov už 0-6. Nakonec podlehl Jiskře Staré Město 1-8, když čestný gól domácích dal až v závěru Trtík.